Po 11. na Andrlově Chlumu u Ústí nad Orlicí změřili své síly hasiči a hasičky při závodech TFA, což v českém překladu znamená nejtvrdší hasič přežije. Pořadatelem byl územní odbor Ústí nad Orlicí hasičského záchranného sboru Pardubického kraje. Zatímco první ročníky byly ve znamení závodících hasičů profesionálů, v posledních letech k nim přibyli i kolegové z řad sboru dobrovolných hasičů. Závodící hasič má na sobě kompletní zásahový oblek, včetně obuvi, rukavic a přilby s nasazeným aktivním dýchacím přístrojem. Jeho úkolem jsou různé disciplíny, které završuje výstup na rozhlednu do výšky skoro 35 metrů. Ale výstup nebyl pro některé nejhorší disciplínou. Jak se jde dvakrát po 20 metrech v kačáku, tak pro mě je nejtěžší motání. Je to taková technická disciplína. Mimo ni a zmíněného výstupu na rozhlednu musel každý závodník roztahat hadice na vodu, transportovat 80-kilovou figurínu, provádět nejrychleji údery dvouručním kladivem do hammerboxu anebo překonat dvoumetrovou překážku. Jsou tady již tradiční závodníci, kteří tady byli skoro pokaždé z různých krajů z celé republiky. Nicméně my věříme k tomu, že máme tady jednoho místního borce. Den před závodem to vypadalo, že domácí borec vůbec nenastoupí. Já jsem si před dvěma dny trošku pochroumal koleno. Myslel jsem, že dneska vůbec nenastoupím. Včera jsem na to nemohl stoupnout. Ráno to bylo jakž tak, tak jsem si řekl, že to zkusím. Nakonec i díky vydatné podpoře jednotlivé disciplíny, z níž nejtěžší pro něj byla figurína, zvládl za čas 3 minuty 50 sekund a 56 setin sekundy. Ten jej vynesl na první místo. Byl tady mistr světa v této disciplíně, porazil jsem ho. To je ještě možná lepší úspěch, než bych si přál. V startovním poli se objevily i dvě ženy, obě zástupkyně sboru dobrovolných hasičů. Překážky mají stejné, nebo respektive ty jednotlivé disciplíny, nicméně mají většinou kratší tratě. A co je zajímavé, tak figurina 80 kilová zůstává i u nich. Takže budeme zvědaví, jak se s tím poperou. Nejlépe se s překážkami vypořádala Tereza Tmejová. Myslela jsem si, že nejtěžší bude figurína, ale nakonec schody, no. To jako od šestýho, naposledy si pamatuju šestý patro, že mě někdo říkal a pak už člověk šel automaticky. I když výsledek zaostal za nejlepším o víc jak 2 minuty, vítězstvím pro Terezu, která má za sebou již řadu podobných závodů, bylo zvládnout všechny překážky a dostat se zdárně do cíle.